Jedním z nich je html.dev.dev, což, pardon, to není článek, to je web. Možná znáte You Might Not Need jQuery, což je web, který obsahuje řadu ukázek, když se chcete zbavit kódu napsaného v jQuery, a díky němu můžete najít jednoduchý nápovědy, jak jQuery kód přepsat do čistého JavaScriptu, do Vanilla.js. HTML-DOM.dev obsahuje to stejný, já to tady ukážu. Nicméně těch ukázek je zde mnohem víc a jsou rozdělený podle různé obtížnosti a můžete třeba tady rozkliknout drag and drop element. Můžete jednoduše si prohlídnout, jak ten daný kód napíšete, jak HTML, v CSS. Je tady i dole ukázka, můžete si to všechno vyzkoušet. Obsahuje to mnohem víc informací než web You Might Not Need jQuery, takže pokud náhodou převádíte web do čistého JavaScriptu a nevíte, jak na to, nebo chcete napovědět, jak udělat nějaké pokročilejší věci, tak určitě doporučuji. Zajímavým zdrojem je tady ten web, je to seznam design systémů. Obsahuje opravdu veliké množství design systémů, neustále zde přibývají nové a nové. Můžete se zde proklikat taky na zdrojový kód. Pokud hledáte inspiraci, pokud chcete třeba na svůj projekt zavést design systém, tak určitě doporučuji se sem podívat. Je to určitě zajímavý zdroj inspirace pro všechny, kteří se tady té oblasti chtějí věnovat. Tak a pak jsem dal do seznamu jeden web, je to thirdparty.io. Tento web slouží pro monitoring skriptů třetích stran a vy si tak můžete dohledat nebo ověřit skripty třetích stran a zjistit, jak jsou na tom z hlediska výkonu, spolehlivosti nebo bezpečnosti. Je tady seznam některých knihoven, které jsou jako široce používané. Můžete si tím proklikat. Tady jsem přidal ukázku vlastně toho, jak třeba vypadá výstup, když si ověříte vlastní skript. A můžete si vlastně prohlídnout i možné problémy, podívat se na možné řešení. Určitě pokud používáte knihovny třetích stran, tak doporučuji si je ověřit. Zajímavostí je taky, že tady ten nástroj je dobrý pro i tvůrce skriptů, protože jim může poskytnout užitečnou zpětnou vazbu.